Ahoj, já vás vítám u tutoriálového videa po dlouhé době. A jsem si uvědomil, že jsem ještě neudělal žádný video, nějaký přehled kliček. A udělat nějaký komplexnější video na základní kličky, potom na nějaký náročnější a pak ty nejnáročnější kličky. Já bych to asi rozdělil do dvou kategorií. První kategorie by byla ty základní kličky, přičemž ta druhá je ten zbytek, což jsou teda ty náročnější a nejnáročnější kličky. A budu tady používat tady ten gamepad, protože EA nám v tomhle ročníku právě zrušilo ty mé velmi oblíbené páčky, které tady vždycky byly v záznamu. Tudíž budu muset používat takhle ten gamepad napravo dole. A já to pak když tak ještě až v tom editoru videovém, tak se to pokusím nějak zpomalit to video, aby bylo všechno jasné, pokusím se to vysvětlit, snad se mi to podaří. Tak a můžeme se vrhnout na ty základní kličky, já jsem si tady to rozvrh. Tak a jako první základní kličky bych chtěl zmínit kličky čistě jenom pohybem hráče nebo hokejky. Co to znamená? Pohyb hokejky čistě můžete mást soupeře tak, že budete takhle kvrdlat, anebo tím, že se budete jenom pohybovat hráčem. Což znamená, že držíte třeba hokejku na forehand a jenom levou páčkou se takhle hejbete. A pak to může kolikrát brankáře hodně zmást. Dá se to docela snadno využít při nájezdech. Zkusím nějaký příklad ukázat. Držím na forehand, jenom hejbu levou páčkou, pak to přehodím a zdávám do prázdní brany. Udělal jsem tam rychlý pohyb backhand forehand před brankářem akorát, ale on se ho fixuje právě na ten pohyb toho hráče. Tak. A zase do prázdní brány. Pak ty kličky třeba toho hokejkou, tak vy si můžete najíždět zhruba třeba takhle za leváka k pravému mantinelu a chcete si ochránit ten puk. Tak ho držíte takhle na backhand a pak to rychle přehodíte na forehand. Tím, jak vy to uděláte takhle rychle, z toho backhandu na forehand, tak většinou vás ten hráč mine, protože vás většinou chce trefit hitem a nebo vypíchnout puk. A když vy se takhle podržíte, tak můžete udělat ten rychlý výpad a většinou se podaří, že vám ten puk nevezme. To se můžete udělat i u druhého mantinelu, že si to takhle rychle přehodíte. To, myslím si, že je to dobrá dovednost k osvojení, protože kolikrát můžete jenom naznačit pohyb a nemusíte ani nic mačkat a to hráče to zmate. Protože on je fixovaný, že vám dá třeba hit, ale vy mu uděláte jenom lehce doleva, doprava a je po něm. To vyplatí se na hráče, který jsou právě víc agresivnější. A nebo právě u těch nájezdů, jak jsem ukazoval, je to dost snadný, držím jenom na forehand, takhle hejbu levou páčkou, pak to přehodím a střelím do prázdní brány. To je celá věda. A jako další kategorie tady mám kličky pomocí L1. A ještě bych chtěl dodat, že to hraju, NHL-ko hraju na skillstick, takže nevím, jak se takovýto kličky dělají na hybridu, jestli je to stejný, obdobný, nebo se to dělá jinak. Asi jo. A co ty kličky L1 obnášejí teda? To jsou kličky, které dělají tady ten úskok do těch stran. Buď doleva, anebo doprava. Tak, a dělají se jenom čistě tím, že máčknete na to L1 a ono na základě kontextu uskočí ten hráč, kam je potřeba. Kde je místo, kde je volno. Ještě se to dá lehce korigovat, jestli skočit doleva nebo doprava tím, že vy to máčknete a rychle levou páčkou dáte tomu směr. Teď jsem mačkal dvakrát doleva. Zkusím dvakrát doprava. Takhle musíte rychle máčknout L1 a pak rychle tou pravou páčku. Protože když vy tu L1 podržíte, tak se udělá tady ten ostrý úkrok do té strany. Takže ten se dělá teda tak, že držíte L1, pravá páčka doprava nebo pravá páčka doleva. A pak na základě tady toho ostrého úkroku se dělá ten Kučerova klička, o který se povíme až pak v těch následujících kličkách. Pak ještě kličky L1 obnášejí to, že vy s nimi můžete ještě pracovat s pravou páčkou. L1 můžete dělat to, že si přikopnete puk, to znamená, že držíte L1 a pravou páčku k sobě a přikopnete si puk. A nebo když dáte pravou páčku od sebe, tak takhle vyskočíte i s pukem, pak můžete zakončovat. Efektivity tady těch kliček jsou dost sporné, no. Zejména tady ta s tím výskokem. To je spíš taková parádička, no. Tak jako další kličku bych tady měl tady tu kličku s přehozením hola.
To se taky dělá pomocí L1. A celý základ té kličky je, že držíte L1 a pravou páčku doleva, hodíte se doleva nebo doprava a přehodíte puk doprava. Tady ta klička je podle mě nejlepší, co se týče poměru efektivita a snadnost. Doleva, doprava. Můžete tady ty kličky dělat i ze stojící polohy, když třeba jste za obránce na modrý a jde proti vám soupeř, tak takhle přeskočit. A ono je tady ta klička spojená s animací, když jste ve stojící poloze. To samé i ty kličky s tou L1 čistě jenom když na to máčnete. Vidíte, jak se takhle ten hráč vystřelí do té strany. Tak, jako další kličku tady mám napsanou... náznak. R3, klasická R3, na tom asi na něco vysvětlovat. Když máčnete na pravý analog, tak udělá hráč náznak. A můžete pak takhle zakončit. Dá se to pak kombinovat třeba s tím Larkinovo gólem. Já nevím, jestli se mi to úplně povede. Nepovede, ale prostě můžete tady tu kličku využít. Využít mnoha způsoby. Ono i v průběhu třeba, když si najíždíte v nějaký situaci, naznačíte, vypadá to jako přehrávka, přehrávku pošlete až trošku díl. Nic těžkého tady na té kličce není. A jako poslední asi, se kterou bych tady tu kategorii snadných kliček uzavřel, by byla klička otočka. Protože tady používáte jenom L2. Stačí máčnout L2 a hráč se vám otočí. Pak se dá zase korigovat ten směr, ale na to bych se chtěl zaměřit až v jiném díle. Respektive v tom díle na ty náročnější lehce. Tak, to by bylo asi všechno a pak v dalším videu už rozebereme ty náročnější, možná některý i skrytější, neskrytější, nevím. A doufám, že tady ten formát, že tady ten analog, jak můžete vidět ten nevím mluvit, jak můžete vidět ten ovladač, tak že to je dostačující k vysvětlení. Tak já vám děkuju za pozornost a uvidíme se u příštího videa.